Dobrý den. Dnes budeme odolávat pokušením. Tedy ne my, ale poustevníci, mniši, eremité, světci, divotvůrci ve starém Egyptě a Sýrii a v Kapadokii a kdo ví kde všude. To znamená, dnešní téma bude vznik toho, čemu říkáme mnišská kultura, respektive mnišská kontrakultura. Tady jsem vám na začátek pouštěl takovou drobnou legrácku. Kdo ten film, takhle, znají všichni ten film, předpokládám? Znají, neznají? To je jedno, tak jenom si to řekneme. Je to prosím vás, že starý vlastně film z 50. let, Hrátky s čertem, který je jistě trochu komunisticko-propagandistický, ale zároveň teologicky velmi správně pojatý, protože jednou z těch vedlejších postav je, že jo, prostě kající poustevník, kterému nakonec hrozí, že přijde do pekla. Pamatujete si, proč se mu to stane? Proč nakonec mu prostě anděl řekne, poustevníku, přijdeš do pekla? Pamatujete si, proč se mu to stane? Tak, odmítl pomoc a ještě potom... Já už, že to byly dívky, které kvůli ženichovi se upsali peklu, nebe jim odpustilo a poustevník se nasral a říkal, cože, ty ženštiny vdavek chtivé by měly být ve stejném nebi jako já, který celý život tady žeru kobylky, to není žádná spravedlnost. A v tom okamžiku mu anděl řekne, poustevníku, všechno si ztratil, protože přesně v tu chvíli tě zaslepila ďábelská pýcha, a všechno tvoje snažení za ta desetiletí byla úplně na prd. A naopak je tam potom prostě postava kajícího loupežníka, který různě prostě jako vraždí, teda reálně nevraždí, prostě připadává lidi. A pak mu řeknou prostě, dětku, přijdeš do pekla a on se začne kát. A řeknou, dobře, tak jako můžeš konec konců. Kál se sice jako v posledním okamžiku, ale jo, dobře, jo, nebe ti odpouští. Jo, to je jedna z těch jako zásadních křesťanských premis. Dokonce i když je člověk prostě Putin, Ratzinger, cokoliv takového prostě jako strašlivého, Orbán, Fico, jo, nebudu jmenovat žádné prostě postavy z této fakulty, i tak se může na poslední chvíli obrátit a přijít do nebe, jo. Ani tak prostě ta spása není vyloučená. A nikoho z této fakulty jsem nejmenoval. Takže i tahle ta vlastně jako drdová, legrácká, komunisticky v 50. letech zpracovaná, vlastně uchovává ten základní étos toho, co bylo nebo mělo být poustevnictví. A my ho máme tak jako někde v takové jako nečasovosti, takový to, kde to vlastně jako vzniklo, kdy to, proč to, jako středověk, ok, baroku byly poustevny, občas, když jako chodí po českém venkově, narazí na místo u nějakého kostelíka, kde se říká, no a tady byla poustevna, například na Makové hoře. Kolega je prostě krajů, tak na Makové hoře, protože jsem to prostě hlídal poustevník nějakou dobu. Takže máme pocit, že to jakoby jako ještě bylo. A prosím vás, ještě jsem zažil opravdu v 90. případy, kdy nějaké bytosti se pokoušely to poustevnictví obnovit. Jo? Či prostě byla jako jedna specialistická, byl jeden chlapík, který si říkal, že bratr Ovečka, se sám sebe nazýval případně jenom bratr Oví. A tak jako různě se jako vyskytoval u různých poustever, tam tak jako žil tak jako svatý blázen, jo, bez pochyb přemýšlím neškodný. A dokonce byla jedna, pamatuju, ano, byla prostě sestra Ivanitka. Jo, prostě jedna ženská, která řekla, a já, prostě čeká, když se existoval řád Ivanitu, podle poustevníka svatého Ivana, jehož památné místo je kde? Ve svatém Janu pod Skalou, tak pokud se nebyli na výletě pod Skalou, tak běžte na výlet. A v baroku existoval v Čechách řád Ivanitu. A to byla prostě holka, která řekla, a já jsem se rozhodla, že prostě bude ženská verze řehole Ivanitu a já jsem prostě Ivanitka, ušla s nějaký hábit a tak se prostě jako vyskytovala. Jo, nevím, jak to s ní dopadlo, možná je nějaký dokument nebo je někde, ale prostě ještě za našich časů to bylo. Ale
Čili tenhle ten fenomén, který máme jako transkulturní, vzniká v pozdní antice a je součástí kultury pozdní antiky. A vlastně bez něj ta pozdní antika a rané křesťanství není pochopitelná. Vytváří tam docela jako zásadní takovou strunu, či jak to nazvat, která stojí proti něčemu a s něčím. A teď samozřejmě musíme začít takhle. Jestli bychom mohli začít pokušením svatého Antonína. Jo? Tady jsem vám našel jednu z verzí slavného obrazu Hieronyma Bosche, pokušení svatého Antonína. Ale my, a mluvím Flaubertovo pokušení svatého Antonína, ale my začneme úplně někde jinde. Začneme, prosím vás, u amerického levicového sociologa Theodora Rorschacha, já vyslovuji polsky, poněvadž je polského původu, The Making of a Counterculture, knížka, která vyšla potom i česky s názvem Zrod kontrakultury, úvahy o technokratické společnosti a mládeži v opozici. A chvilka pro reklamu, ano, psal jsem k tomu jakýsi doslov. A propaguju tu knížku prostě kudy se dá. Mluvil jsem už o nikdy asi ne, o tom Rorschachovi jsme asi nikdy nemluvili. Tak a to je prostě nás zcela zásadní pro pochopení toho, co bylo nebo chtělo být rané křesťanství a co potom bylo mnižství. Jo, čili, když se pomenete úplně na začátku, jak jsme říkali, jak křesťanství začíná, jak je vlastně jako zakázané, pronásledované, je to riskantní a oni říkají, dobře, jako vy se nás pronásledujete, obvinujete z toho, že žereme malí děti, ale my vytváříme nějakou jakoby úplně jinou kulturu, jiný svět, lepší než je ten váš. My na sebe nejsme hnusní, my se nestaráme o prachy, my se nechodíme ukájet na gladiátorské zápasy, jo, prostě jo, my dáváme chudým ten motiv té charity atd. Konkrétně je to starý Tertulianus a jeho text Apologeticum, neboli obrana křesťanů, kde jako říká, vy nám vytýkáte všechno možné, ale pojďte se podívat, jak my jako reálně žijeme. Nabízíme jako něco lepšího, skromnějšího, čestnějšího a tak dále. Samozřejmě v závorce, jistě v těch starokřesťanských ideálech, je mnoho toho, co předtím a vedle nich říkali stoici. Taky, že jo, jako a nemáme se snažit o bohatství a máme se chovat slušně k těm okolo a nemáme lpět na ničem. Jo, jako jistě není to jako jenom křesťanské, ale zatímco stoikem člověk mohl být jaksi i na dvoře Neronově, nebo přímo císařem, Marcus Aurelius, tak křesťané bylo riskantní. A či Tertulian v latině kolem roku 200 vlastně vykládá tuhletu představu křesťanství jakožto kontrakultury. Neužívá toho slova samozřejmě. Jo, to slovo nezná. Vlastně nezná ani slovo kultura. Jo, které je mnohem pozdější a dlouhé dějiny, jak se vlastně vzniklo, se vyvíjelo. No, ale když potom nastala v Americe takzvaná blažená 60. léta, která si všichni imaginujeme, jako, že bychom tam vlastně jako chtěli žít, možná trochu. Kdo z vás by chtěl žít v Americe v 60. letech? Zvedněte pracku. Aha, tak to není až tak, dobře. Není to až tak masová představa. Rozhodně, když tak jako uvažujeme o našem světě a mám pocit, že je všechno v prdeli, jo, a že není žádná budoucnost, že všechno se jako jenom zhoršuje. Jo. Noví a noví prostě jako diktátoři Trumpové, Putinové a jiní kreténi prostě ovládají náš svět a tak dále. A tak když se ptáme, a byla někdy představa, že svět se obrací k dobrému? No ano, v 60. letech v Americe a koneckonců nejenom v Americe byla ta představa, že svět se obrací k dobrému. Jo, že krásná budoucnost už je před námi, už přímo do ní vstupujeme. To dopadlo jako jinak trošku, ale představa tam byla. Že jo, znáte, já nevím, prostě muzikál Vlasy a takový ty věci. A tehdy Theodor Rorschach píše přímo ještě v době, kdy to jako celé se prostě rozvíjí, ne jako historik, ale jako současník, jako pozorovatel, píše roku 69 knížku Vytváření kontrakultury a říká, a tady ty jako komunity mládeže, ty prostě hippizácké, květinové, alternativní, spirituální, vegetariánské a tak dále, vytvářejí nějakou jako zárodek jiné společnosti, lepší, spravedlivější, láskyplnější a tak dále. A prostě může to uspět u společnosti prostě jako proměnit, nebo přinejmenším působit jako taková jako prostě alternativa.
No a řekněme si, americký levicový sociolog, co to má společného s poustevníky? Má. Má. Velmi, velmi. Protože když Rorschach popisuje to, co se děje, nebo má pocit, že se děje kolem něj, jako vlastně historický model k tomu, právě bere rané křesťanství. Říká, tam vlastně bylo něco takového, jo, co my se tady vlastně dneska v Kalifornii, v Haight-Ashbury a v podobných rozkošných místech pokoušíme vytvářet. Až budete v Kalifornii, zrovna na výletě, rozhodně v San Francisku, nezapomeňte navštívit hippizáckou čtvrť Haight-Ashbury. Sice už je to jenom turistárna, kde jezdí autobusy s japonskými turisty a jim se jako přehrává, jak tady, jako kdysi před 50 lety žili hippies, už je to jenom jako legrace, ale jako nějak to v těch dějinách prostě je. Nebo můžete kousek vylej do kavárny, kde Ginsberg poprvé recitoval kvílení a tak dále. A ta kavárna tam stále je. Jo. A tak dále. Takže typná vánoční výlet jedě do Kalifornie. Kdybyste neměli co na práci. A teď vážně. Čili on bere rané křesťanství jakožto model. On bere respektive dva, jakoby jeden model a jednu metaforu. Ten model, to je to rané křesťanství, o kterém on jakoby, neže by sdílel jeho názory, neže by sdílel jeho apokalyptismus, neže vlastně sdílel jakoby tu víru v Krista Spasitele, který brzo přijde, byť pozor, mezi komunitami hippies a jako těch zpřísněných kruhů byli tací, kteří pak stali křesťany. Jo? A vytvářeli takové jako alternativní křesťanské komunity. Ale on sám nikoliv říká, ano, já dám do závorky to, čemu věřili, ale způsob, jak to ve společnosti praktikovali, to je ono. Jo? To je to, co jako my vlastně, prostě to, co my tady chceme. A druhou metaforu, kterou, a to je model a metafora, kterou používá, je opět z antiky, z mytologie. A to jsou kentauři. Pomínáte, kdo byli kentauři? Kdo byli kentauři? Tak, napůl, ano, přesně tak. Když zadáme kentaur, tak nám vyleze kentaur zbraně, prodej zbraní a střeliva. Kentaur je vyrobena z pěnového materiálu na bočnici, no. Bože můj, tak tohle to je, ano, tohle to je samozřejmě kentaur, jak se reálný. Kentaur Fantazie Park. Dobře. Jak si v rámci současného trendu furísků a podobně otázka, kdy někdo začne chodit jako kentaur. Jako proč ne? Jo, prostě proč ne? Pokud se s ním vejde do autobusu nebo do tramvaje, prostě ať si klidně chodí jako kentaur. No a Rorschach používá metaforu kentaura jako to rané křesťanství a jako ty hippies potom, to znamená někdo, kdo nerespektuje pravidla stávající společnosti, vtrhá do nich takzvaně prostě jako barbar, jo, jako divouch, jako něco, co je prostě půl člověk, půl zvíře. A takzvaný zápas Lapitů s kentaury, jeden z nejoblíbenějších motivů řecké plastiky. Ty slavní vlisy, vlisy z Parthenonu. Jasně, tam je spousta božstev všelijakých, ale jakoby ten ústřední motiv, to je prostě zápas Lapitu a kentauru. Jak prostě kentauři píš na hostinu a ožrali se a řekli, hele, tady jsou ženský, tak my si je s dovolením vezmeme. Jo, a teď se oni začnou prostě prát s těma lapitama. Lapitové jsou prostě běžní, jaksi kulturní lidé, kentauři jsou divousy. A samozřejmě to racionální Řecko zvítězí nad divousy. No a bože, to je bizarní, už to zavřeme. Se pak nebudeme dívat. Ale jako prostě, jako why not? Kdo chce být kentaurem, ať se je kentaurem. A říká, a ty kentauři jsou modelem prostě pro ty křesťany i vlastně pro nás. Jo, pro nás prostě v americkou levici 60. let. A tohle to je, tak ještě půvabný tady s tím banánem, co vypistolí. Tak, a teď prosím vás, zpátky se vrátíme do pozdní antiky s touhletou metaforou. A ještě vlastně jedna drobnost, Rorschach to vlastně navrhuje jako takovej, říká, je to tady, bylo to tady kdysi v raném křesťanství a může to být kdekoliv různě v dějinách a s tímhletím pojmem, tak říkajíc v zubech, potom různí kulturní historikové procházeli evropské a světové kulturní dějiny a říkali, hele,
tohleto je zrovna přesně kontrakultura, tady se nějaká parta chová jinak, než jsou ta pravidla. Čili příklad, Sokrates a jeho parta v Aténách, jiný příklad, Františkáni, jo? Etablovaná středověká církev, kde přesně jako dáno, jako jak věci, se přijde jako František a říká, jde to dělat úplně jako jinak a začne ten program té chudoby a tak dále. Nebo v Číně taoismus. Jo, takový ty některý podoby takovýho toho jako básnicko-asketicko-ožraleckého mnižství a těch jako komunit, který zná člověk z těch jako z té staré čínské a korejské poezie. Jo, a podobně bychom prostě mohli tahle kontrakultury všude možně. A v našich konkrétních novodobých dějinách nejvýrazněji, co to bylo, například, prosím? Dissent, tak přesně dissent. A ještě v rámci dissentu, speciálně, pardon? Tak, Plastic People, čili underground. Jo, dissentu mohl být člověk velmi spořádaný. Jo, Václav Benda píše text Paralelní polis a říká, my tvoříme paralelní polis, ale zároveň jak si žije, jak si velmi měšťanským, tradičním způsobem života. A pak jsou pak jako ty androši, říkají, ne, jako my celkově jako žijeme jinak. Ano, divoce, chceme-li prostě kentausky. A zároveň ještě u toho můžou být zboží. Teď mě napadá z Magora. Poprosím pátera Bonaventuru, ten vyspovídá i nestvůru. Poprosím pátera Bouše, svědomí už mě moc kouše. Což je odkaz na jednoho z kněží, který se věnoval androšům. A proč mě z celého Magora napadla tato básnička zrovna, tak je patrně to, že je tam ta nestvůra. Jo, čili kde si v mé mysli nastala spojnice mezi těmi kentaury a tou nestvůrou. Magor říká, ano, já jsem nestvůra, ale i já se chci vyspovídat z toho všeho, co jsem provedl. Tak, a provedl to hodně, jak víme. Takže ten pojem kontrakultura může být aplikován na prostě různé komunity, které ať už jakoby intelektuálně, nábožensky, já nevím, životním stylem, všemi možnými aspekty kombinovanými vytvářejí něco jako prostě alternativu k té dobové společnosti. A tohle bylo rané křesťanství, nebo chtělo být, do okamžiku, než Konstantin řekl, výborně, pojďte blíže k trůnu, pojďte moji milí, vy jste trpěli, já vám dám tu státní podporu, já začnu budovat ty kostely a kláštery, já se zaručím za to prostě pravověří. Načiž ta generace samozřejmě, která se dožije, říká, jo, skvělé, dějiny jsou spravedlivé. A předtím, že 200 století s Tertulianem včas spírali římské říši, jakožto říši temné, říši antikristově, říká, výborně, jako v Římě náš. Zvítězili jsme. Viktoria. A velmi rychle, jak jsme o tom mluvili v nějakých minulých hodinách, se křesťanství etabluje jakožto prostě součást státní moci. A to je ten okamžik, čili někdy v tom 4. století, kdy se začíná rodit poustevnictví a mnižství obecně, jakožto reakce na tohle, to, že se církev stává establishmentem. A že ty biskupové začnou prostě chodit v těch jako prostě v tom hedvábí a bejt jako úředníci a chodit na kafičko s císařem a císařovnou a tak dále. Kontrola, mohli chodit na kafičko? Nemohli, protože kafičko nebylo. Kafičko bylo dovezeno bodinu, mnohem později. Jo, čili jakoby ztrácí to ten jako kontrakulturní etos a v tu chvíli se začne vytvářet něco jako mnišská kontrakultura. Aniž by to někdo jakoby takhle chtěl, vymyslel, řekl, takový to. A nám se nelíbí, že... Jo, oni to nemotivují takhle. Jenom to prostě ty zakladatelé poustevnictví motivují tak, že chceme křesťanství, víru, život z víry. Hlubší, opravdovější... Jo, to, co se děje, jakoby to obecné přijetí křesťanství je povrchní, my to chceme doopravdy. A když to nejde v těch městech, mají pocit, že to nejde ve městech, no tak začnou se prostě uchylovat do té pouště.
Tak, kontrolní otázka. Byl jste někdo někdy fakt jako v poušti? Jako opravdu v poušti, míněno písečné nebo hornaté poušti, fakt jo? Jaký váte? Kde to bylo? No a kde? Pardon, si neřekl kde? Maroko. Tak to je skutečná pouště. Jako jo, jo, jo. Protože samozřejmě v poušti se žít nedá. Jako reálně v poušti se žít nedá. Jednou nedobrovolně jsem v poušti přespal. To je dlouhá story. Bylo to v Egyptě, no jo, to víš, jo. Bylo to v Egyptě a vybrala nás prostě egyptská policie a prostě říkali, ne, žádný Egypťan ani žádný cizinec prostě nespí poušti. Jo, to je prostě dlouhá story, jak jsem prostě jako nocoval v egyptské poušti, nechci to nikdy opakovat. Či to není reálně tak, že by samozřejmě se někdo usídl uprostřed dun. Jo, tam pochopitelně prostě nepřežijete ani den. To slovo poušť je vlastně metafora, respektive míní se tím buď to oázy, které v ty poušti samozřejmě jsou, a nebo jakoby pustina. Jo? Česky, když říš, že slovo pustina, pusté místo, to je vlastně to, co je poušť. Jo? To jsou prostě jako dva výrazy téhož slova a vlastně krásně to v církevní slovanštině, lomeno ruštině, kde se říká to pustyňa, pustyň. Jo? Že slavní klášter Optina pustyň. Jo, což neznamenalo, že byl někde v dunách, ani v pralese, ale jakoby stranou od města. Jo, či reálně to není jako takováhle poušť samozřejmě, byť na těch obrázcích se to takhle ukazuje. A smyslem bylo vzdálit se z civilizace, aby se člověk mohl zcela věnovat i duchovnímu životu. A teď se jde bacha, když my řekneme duchovní život, tak pod tím slyšíme takový zase jako ten seberozvoj. Jo, a budu zlepšovat svoje mentální schopnosti a budu se trénovat. Takhle, trénovat jo, ten moment trénování tam samozřejmě jako je. Ale smyslem není, abych se dobře cítil. Abych měl takový ten jako pocit, že o, jsem lepší, hlubší, duchovnější, celý jsem vyvanutý. Jo, to je pak jakoby ta parodická podoba. Ne, člověk jako jde na tu poušť, aby nebyl ničím ve světě rušen, aby prostě mohl dlít i na, jak se, u toho otce školastika, dlít na modlitbách, aby byl prostě blízko Bohu. Jo, že ve městě je prostě kravál, pouště je obvykle ticho. Pokud zrovna neba nevíte, nebo pokud zrovna, jasně, škorpion je tichej. Když takhle kolem vás jako jde škorpion, je velmi tichej. Čili smyslem toho, co prošlo ty poustevníci dělají, je, že prostě chtějí být blízko Bohu, chtějí se prostě jako, chtějí se utéct před světem. A první z nich v tomto smyslu je tady zmiňovaný a tady Bošem vyobrazený svatý Antonín Poustevník. Neplé se svatým Antonínem Paduánským, to je takovej ten chlap s malým Ježíškem, co je na všech možných lidových obrazech. Antonín Poustevník je teda ten prostě původní a tak je na mnoha obrazech a není to lidový světec. A životopis, jo, čili působí někdy prostě na začátku 4. století, či zřejmě jakoby ještě těsně kolem Konstantinova obratu, a, nebo jo, ty data jsou jako nejistá, a jeho životopis potom píše svatý Atanázius, což je jinak Atanázius Atanáš, což je jinak postava, řekněme, neúplně sympatická, jeden z těch přesně bojovníků novoplatonské pojmy, a ten vlastně zanechal kanonické literární dílo Život poustevníka. Jo, který dělá co, že jo, prostě uteče ze světa. On dělá, modlí se. Ďábel vidí a teď znovu, jo, ta karikatura z toho drdy vlastně odpovídá tomu, co reálně se píše v tom prvním životě svatého Antonína. A teď na ní prostě šli ty čerti, teda ďáblové, a vymýšleli na ně různé věci, jak by ho všechna možná prostě pokušení vymýšleli v různé, prostě děsili ho různými obludami a on se prostě jako všemu pochopitelně ubrání, o to je to světec, že? Takže tady máte tu vizi, jak... No, můžete si analyzovat prostě, co všechno najdete na Bošově obrazu a mnoha jiných zobrazení svatého Antonína Poustevníka, co všechno na něj leze. A samozřejmě jsou to jako velmi často ženský, ale zároveň to nejsou jako jen tak ženský. Často jsou to právě jako různě jako ďáblice a různě to jako děsí, všaké prostě strašidla a tak dále. To je jedna fáze. Druhá fáze,
je, že lidé se dozvědí, že kdesi v poušti žije svatý muž a začnou za ním chodit. A říkají, o svatý otče, ty jsi úžasný, hele, nemohl bys o nějaký zázrak, mám tady, že jo, prostě dceru, která furt jí nemůžu provdat, mám pajdavou nohu, mám hemeroidy, mám, já nevím, prostě co, svatý muži pomoct. A svatý muž řekne, ne, neotravujte mě, dobře, udělám zázrak, hemeroidy ti zmizí, ale jdu pryč. Čili jedna fáze, poustevník sprchá před svitem. Druhá fáze, kanonická, lidé vyhledávají poustevníka. Třetí fáze, poustevník prchá dál hlouběji do pouště. Čtvrtá fáze, lidé opět jdou za poustevníkem stále hlouběji do pouště. Pátá fáze, poustevníka začnou vyhledávat žáci. A usednou kolem něj, jako žáci kolem Sokrata, kolem Ježíše, kolem svatého Františka, říkají, o, ty jsi moudrý, něco nám povídej. A on samozřejmě říká, jděte do hajzlu, nebudu tam nic povídat, já jsem tady poustevník. Jaké je vlastně, takhle, teď zkomplikujeme přes řečtinu. Když řekneme české, ohlas toho významu původního poustevník, je, jo, tam je eremos, to eremita je prostě řecké slovo eremos, poušť, ale zároveň ohlas toho poustevnictví slyšíme v českém slově mnich. Jestli tak někdo tuší, kde je v Mnichovi skryt poustevník a proč a jak? Tušíme, netušíme? Netušíme. Protože české slovo mnich je zkomoleninou z, ne, tohle je Gargantua, to je něco jiného. To je na příští přednášku a tak. V českém slově mnich je skryto řecké slovo monachos, kde tam slyší to monos, to znamená ten, kdo žije sám. Jo, ten, kdo se prostě jako schová před světem, jo, čili a potom z latiny monachus, monastický, jo, mnišský a tak dále a tak dále. Čili na začátku ten člověk sám, potom se kolem ní vytváří komunita a chtějí od něj šplechty. A to jsou takzvaná, jsme od textů, že jo, život svatého Antonína píše někdo a další potom píše životopisy dalších svědců. A pak jsou takzvané výroky a příběhy pouštních otců, řecky apoftegmata. Já vím, zní to složitě řecky, ale nelekejte se to. Ho, je to zcela běžné, normální. Apof, sám to nemůžu, apo, no tak, ph, jsem zmaten. Blbě se to přisedl latinky. Apoftegmata. Apoftegmata, což vlastně doslovně znamená prostě výroky, vejšplechty, jo, to, co poustevník utrousil. A jsou to, tohle je vydání české, český překlad z řečtiny udělaný, benediktíni u svaté Markéty. A apoftegma vypadá například takto. Někdo jiný řekl, jednomu mnichovi oznámili smrt jeho otce. On ale pravil tomu, kdo mu tu zprávu přinesl. Přestaň se rouhat, vždyť můj otec je nesmrtelný. Abba Makario se zeptal Abba Zachariáše. Pověz mi, v čem spočívá mnišství? On mu řekl, mě se ptáš, otče? A Abba Makario řekl, mám v té plnou důvěru a tak dále, tak dále. A začne prostě vysvětlovat. Jeden bratr se zeptal Abba Izajáše na slova evangelní modlitby. Co to znamená posvěcej jméno tvé? On odpověděl, to se týká jen dokonalých lidí. Není totiž možné, aby se Boží jméno posvětilo v nás. My jsme totiž ovládáni vášní. A tak dále. Některé ty výroky jsou, řekneme, takové banální katechismové řeči z dnešního pohledu. Některé jsou více či méně vtipné či hluboké, některé jsou vlastně po hranici toho, co bychom mohli nazývat opravdu jakási prostě spiritualita, duchovní psychologie, jo, kdy se jako pak jako radí, jak má člověk postupovat, aby prostě postoupil v modlitbě a zbožnosti, jak má se prostě přemáhat tělesná pokušení, tam furt, jo, nežrat, nespat a ty další věci. A některá ta apoftegmata opravdu ústí do jakéhosi vtipu, do jakéhosi poenty,
někdy ten člověk se tak jako blbě zeptá, nebo ten žák tak to naivně se prostě zeptá a mu řekne, ale prostě, proč se mě ptáš? To je přece úplně obráceně. Jo, že prostě odpoví mu otázkou, nebo mu odpoví nějakým paradoxem, odpoví mu jakoby nesmyslem. A tenhle ten žánr, což jsou, jo, čili je to tak jako třeba 10% těch apoftek mat, jo, tady, kdo si chce prohlédnout, pustím apoftek mata. Jo, schválně, kdo by se do nich podíval, tak kolik jich skládá zajímavý, ale některá zajímavá jsou. A tenhle ten žánr těch jakoby výroků, sentencí, paradoxních odpovědí, ten samozřejmě z dějin různě známe. Kdo to třeba tohle to dělá? Jiný. Dělá to Sokrates. Platon už pak moc ne, že jo? Ten už spí výklady, ale Sokrates často pak jako odpoví takovým tím, to je ale blbá otázka. Nebo? Kdo to ještě dělá? Že je samozřejmě velmi správně. To je velmi častá, jak jsme jistě říkali, jak si v judaismu není moc takové té tradiční nebo systematické teologie. Mnohem víc takový tak. Jo, a rabi jeden řekl, no, co myslíš, je to takhle a takhle, když je písmu psáno a on řekl, no, to je úplná blbost a ten druhý řekl, ne, to je blbost, říkáš, já myslím, že to je takhle. A takhle to je takový v Talmudu a potom jsou samozřejmě, že v našem gojském prostředí díky Bubrovi a Langrovi velmi populární chasidi, kteří mají ty zázračné rabíny a tam přesně, o, rabi něco, pověs mi, rabín se na ní podívá, říká, jo, řekne něco, čo, jako co jakoby nedává smysl, co je jako paradoxem. A ten žák chvilku tak jako zůstane strnule hledět a pořádá, aha, tak to je ono. To mě nenapadlo. A nebo ještě, a teď se nebojíte jít kamkoliv do úplně jiných kulturních sfér. No to je přece zen. To je přece zen buddhismus, který je založen na jedna z jako základních zenových metod jakoby té duchovní výuky je v tom, že se žák nechá přemýšlet o něčem paradoxním. Čili zenové, výroky zenových mistrů se velmi často podobají výrokům talmudistů nebo zázračných rabínů a nebo těmhle těm šplechtům, těm apoftegmatům, a nebo konec konců, proč chodit zase zpátky, se prostě vrátíme, ale Ježíš dělá přesně to samý. Ten přesně vždycky jako na něco se ho zeptají a on řekne, no, to je ještě jinak. A říká, myslíš to takhle nebo takhle? No, co já vím, jak jsem to myslel. Znáte ten vtip s tím řetězovým mostem? Říkal jsem, neříkal. Ten vtip má katolickou i židovskou variantu, možná i jiné náboženské varianty. Prostě sedí a teď buď to prostě rabíni nebo mniši, nebo prostě někdo prostě sedí a ten nejstarší rád říká, život je jako řetězový most. Všichni, to je ale moudrost, to je ale výrok, to je apoftegma, co tím rabi nebo opat nebo někdo, co tím myslel. Netroufnul se zeptat, jeden tak nejmladší se jako zeptá, a co jste tím rabi nebo opatem myslel? Řekl, co pak já vím? Jo. A to je přesně ono, to je prostě apoftegma na apoftegma, to je jako prostě na ruby, na, prostě na, jako na dvojnásobně, takovej ten, prostě výuka paradoxem. Z toho by se jistě scholastikové a různí metodologové posrali, ale výborně, ať se jako že jo, my to po nich utírat nebudeme. Čili mnišská literatura začíná na jednu stranu vyprávění o těch zázracích, kterým samozřejmě, že jo, můžeme věřit, nemusíme, rozhodně musíme brát na vědomí, že to je integrální součást tohohle toho žánru. To prostě vypráví o zázracích. Jo, jako myslíme cokoliv, ale prostě oni s tím počítají jako, se, jako základní věci. Že prostě svatý muž se pozná podle toho, že dělá zázraky. A vedle toho ta druhá věc, kterou dělá svatý muž, je, že prostě trousí tahle ta moudra tyhle ty šplechty.
A takhle prostě žijou v poušti egyptské, nebo tedy v, jako mimo ta města, takhle žijou v poušti syrské, v poušti palestinské, a takže i je třeba kousek na nás. Teď se mentálně přineseme na západní břeh, kousek nad Betlémem, když se vyjede, takhle prostě v poušti nahoře klášter svatého Sáby. Skoro nikdo o něm neví, kde prostě žil v nějakém 5. 6. století svatý Sába, a do dneška je tam prostě jako řecký klášter. Jistě mnichů je tam tak asi 5 nebo 7. A stále dodrží to, že přesně když přijdou poutníci, ano, mniši je přivítají, dostanou rituální uvítání, to znamená, že prostě kus svatého lokumu a sklenici vody, provodují po klášteře, ukážou jim ostatky různých mučedníků, kterých mají samozřejmě dost, vzhledem k tomu, že vždycky občas nějaký jako beduíni nebo někdo je tam jako přepadl, lehce vyvraždil, takže tam mají takovou jako velkou ostatkérii s lepkami svých předchůdců, kteří zahynuli. Postěžuje si starý mních na bolavé nohy. Jenom musíte venku nechat ženy. To je jediné pravidlo. Musíte venku nechat ženy. Jo, v tomhle smyslu jako to mnížství je prostě velmi jako misogynská záležitost. On the other hand, pak se velmi rychle vznikají taky prostě ženský větve, kam zase prostě jako nesmějí muži. Čili jako prvotně jsou otcové pouště, ale existují taky matky pouště. Není jich moc, že samozřejmě jak si pro ženu šmrdlat se někde v poušti je obtížnější, ale prostě taky to existuje. Menšině, ale je to. A zabývá se tím kolegyní Alena Sarkisian, kterou doporučuji, sledujte na Twitteru, má tam občas poznámky po poznámky, teď teda o tom je chytla covid a jinak tam má od dcery a jinak tam má velmi sarkastické poznámky na Karlovu univerzitu a poměry tady, takže jako doporučuji Alena Sarkisian na Twitteru. A takže zpátky, ono to nějaké míře prostě existovalo dál a rozvíjelo se to, jenom pochopitelně došlo k jako k další fázi. To, co začalo jako vlastně totálně neorganizovaná subkultura, kontrakultura, začíná dostávat nějaký pravidla. Si představte, že prostě kolem toho jako původního nějaký opata, už jsem řekl slovo opat, v tom okamžiku, kdy už je to opat, tak už to není poustevník. Já bych, že poustevník je sám, nebo jako má nějaký žáky, ale ty si drží pěkně jako pěkně daleko, jo, ty sedíš pod támhle tím keřem, ty támhle, a moc mě nepotravujte. A potom začnou vlastně vznikat kláštery v tom jako pravém slova smyslu, kdy ty mniši naopak vlastně žijí pospolu. A pak samozřejmě prostě musí to mít nějaká pravidla. Jo, potom se musí se, a tam potom začíná žánr úplně jiný, který mu říkáme mnišské regule, neboli řehole. Jo? České slovo řehole opět je jenom vlastně variací na to latinské slovo regula. A tam už se tak jako přesně říká. A vstávat mají mniši tehdy a tehdy na zazvonění zvonu a ráno se mají při první modlitbě modlit prostě ty a ty žalmy, potom udělat tohle, potom jako snídaně a to prostě nemají se flákat v žádném případě. V zásadě se mají buď to modlit, nebo mlčet. Jo, tam jako mluvit můžou, ale v velmi jako vyhrazené časy, jo, kdy se komunita schází a řeší praktické věci a jinak je zvané silencium profundum. Prostě mniši mlčí. Jo, to je jedna z věcí, kterou prostě mniši dělají, nebo mají dělat. A jídlo. Samozřejmě velmi pečlivě si jako říká, kdy se co jí, protože nejde o tu modlitbu, ale jde taky o jakoby ta vnější pravidla a to, že prostě mnich má prostě, jak si, jako, ne, že se má dobrovolně umučit k smrti sám, vyhladovět, jo, jako se k smrti vyhladovět gogol, to ne, ale prostě má jíst jenom tak, jako aby neonemocnil a nezemřel. Čili se velmi přesně prostě říká, co kdy. A v zásadě ano, pokud naše doba zdá se, že se velmi silně obrací vegetariánství, aspoň některé vrstvy,
No tak se tím vlastně vracíme k tomu mnišskému, že to je to, co mniši dělají. Jedna z jako prvních věcí, že některé komunity jsou zcela vegetariánské a některé to mají, že jako maso je jenom v některé roční doby. Maso je vlastně ve svátek. To znamená, maso je o Vánocích, maso je ve velikonočním období a jinak většinu času se mniši prostě postí tím, že prostě nežerou maso. Čili v tomto smyslu, a to jako není jenom můj nápad, to jako na to už jako komentovali mnozí, jaksi moderní tendence v životním stylu v řadě aspektů se vracejí k tomu, co vlastně dělali ti mniši, jenom pochopitelně to má úplně jako jiné motivace. Jenom obvykle málo kdo to dělá proto, aby dělal zázraky, měl vize a podobně, když jako někteří třeba taky. A pak jsou jistě tací, to, co říkají, že víte, co je bretariánství? To je takové jako ultra ezo, když řeknu ezo, už to je samozprostá nadávka, a bretariánství od slova breath, prostě dýchat, to jsou ti, kteří věří, že se můžou živit jenom samotným dechem. Takže i takové jako věci najdete přednášky různých českých a jiných světových ezoteriků. Říkají to jako, nepraktikujte to hned, ale ideálem je, abyste se jako brali živiny ze vzduchu. A teď prdel na tom je, že tyhle ti prostě ultraezoterici, taky často antivaxeři a jo, jako všechny patologie prostě jdou společně. Často ty antivaxeři říkají, no, a svatá nějaká prostě svatá Kateřina Americhová a támhle ta svatá a támhle ta jeptule, ona taky nežrala. Jo? To je zdokumentováno z církevní dějin, že ta se prostě jako živila 30 let jenom svatým přijímáním jednou za týden a přece žila. Jo? Čili ku podivu prostě i v těch jako ezokruzích se jako můžou někdy vědomě dovolávat těch jako asketických tradic starokřesťanských nebo potom těch klášterních. Čili mnišství tady vlastně vzniká, dělí se potom na dvě větve, takzvanou poustevnickou a takhle, oni použijí ještě jiné slovo. Slovo zase musíme prostě řecky. Koinos bios, sválně tak, jo, společenstvo, ale tady je to zajímavé, tady je to z biologie. To jsem netušil, že to slovo funguje i v biologii. To vždycky člověka potěší. Koinos je společný, bios je život a z toho potom takzvaný mniši koinobité, nebo potom latinsky cenobité, což znamená ti, kdo mají ta společná pravidla, což znamená prostě společná jídelna, společná ložnice, takzvaný dormitář, prostě všechno se děje společně. A jakoby jsou pořád pod kontrolou té komunity, ale oni to mají dobrovolně. Aspoň té první fáze. Než potom jistě ve středověku nastane takové to, že zbožná rodina řekne, no, tak třetího syna zaslíbíme do kláštera toho a toho a pak mu řeknou, chlapče, ty to ještě nevíš, ale jdeš do kláštera, to si rád, viď? Jo, tak v Andice tohle ještě není. Jo, tam je to opravdu individuální rozhodnutí každého člověka, že chce odejít do nějakého kláštera a jde do toho cenobického, znamená to, že je prostě pořád s těma ostatníma. Což pak samozřejmě vytváří ideální prostor pro všechny možné ponorkové nemoci a všechno, co si dovedete představit. Několikrát jsem pár dní v takovém klášteře zažil. Bylo to ve Francii, bylo to u trapistů. Hledáme-li dneska ve současném světě něco, co se pak jako poměrně dost realisticky podobá tomu prvotnímu cenobickému mnišství, tak je to řád trapistů, což není od trápití se, byť jistě česky nás to napadá a když jak pozvede ten životní styl, říká si ano, to je podle trápení. Ne, je to podle francouzského opatří La Trappe, kde to vzniklo, jako větev cisterciáků, což byla větev benediktínů. A speciálně teda jeden trapistický klášter ve Francii v Sefon, takhle psáno Sept-Fons, Abbey Sefon v Burgundsku. A jako velmi slavné, velmi prostě jedna z mála úspěšných, skutečně prostě úspěšných klášterů dnešního světa. Takhle to vypadá a chcete-li tam, we accept.
chcete-li tam strávit pár dní, můžete, jen musíte nechat doma ženy. Jednou jsme tam přijeli nečekaně, prostě jeden z kamarádů, nebudu ho jmenovat, je to prostě je to známá postava, prostě vzal si sebou nečekaně ženu. V tom okamžiku, jak si ústivy mnichů potemněli a ženu strčili do takové místnosti před dveřmi, prostě nesměla vstoupit do toho opatství. Jo? Čiže my všichni jsme tam jako byli hoštěni a tohlensto a jako směla tam zůstat, ale jako prostě žena tam, žena ne. Čili pokud nám přijde trošku legrační o té školastikus, tak se reálně praktikuje. Takže chcete-li prostě zažít něco jako městský život reálně fungující, který říká, a my to děláme úplně přesně stejně, jako to dělali ti první otcové pouště a svatý Benedikt, tak je to Sefon, respektive mají dneska českou pobočku v... Děkuju, Nový dvůr, v Novém dvoře, což je u Plzně opatství a jo, dá se tam pak jako jet na několik dní, zaplatíte nějaké prostě za to bydlení a mít tam jakoby retreat takzvané, jo, že prostě strávíte, ano? Mám pocit, že jo. Mám pocit, kolega, který tam jezdí občas odpočnout od rodiny, tak já mám pocit, že to je takhle, že skutečně jako se, nevím, jestli ho přímo odevzdává, ale jako nesmí ho tam používat. Že telefon je, ano, přesně, telefony nás propojují se světem, se vším, co se momentálně děje a co řekl Trump a tak dále. A když jste v klášteře, tak se nemáte starat o nic. Co řekl Trump a co řekl tenhle ten a co tohle to jako, nic prostě tam jako... Takže to je takzvané to cenobitské mnišství, které pak se stane dominantním a reálně, jak to mnišství pravoslavné na východě, tak to, co známe u nás na západě, je mnišství cenobitské, čili to společně žijící. Těch poustevníků, oni se někteří k tomu hlásí a reálně to nejsou, jako reálně to nejsou poustevnické řády. Jak říkají, že jsou poustevníci a stejně žijou v jednom baráku. Ale ano, a dobře, chceme-li jeden příklad je v současném světě a to jsou toho poustevnického a to jsou kartuziáni. Jestli někdy slyšeli, co to je kartouza kartuziáni? Slyšeli, neslyšeli? Kiskosi. Takže naklebeme si tady. Ne la grande bellezza, ale le grande chartreuse, což je vysoko ve francouzských Alpách. Vypadá to takhle fakt, opravdu, takže do dneška to jako takhle vypadá. A to je tak, že máte uprostřed kostel a okolo jsou domečky. Čili každý mnich kartuzián má svůj domeček, který opouští jenom velmi málo kdy. Jenom na tu, ani ta společná bohoslužba není vlastně moc často. A jednou za čas se teda jako sejdou, aby řešili praktické věci. Jo, že teda fakt z vedlejšího domku slyší tak strašné chrápání, že to se opravdu nedá. Příklad, že? Ale jinak je to prostě sdružení poustevníků, který se jakoby každý žije ten prostě svůj vlastní rytmus. Takhle to neznamená, že se jako fláká, že se kope do zadku. Samozřejmě ten mnich se musí odmodlit obrovské množství žalmů a různých prostě modliteb, tak fakt se jako nefláka. A do dneška to funguje, takže když se uděláte výlet, což opět doporučuji, nemáte-li co na práci a nechce se vám jet zrovna Kalifornie, jeďte do je to nad Grenoblem, používám nějaký zastraný lyžaři všude okolo, a příznačně, a tam vás do kláštera nepustí, pokud, ani na ten retreat, pokud neprojevíte opravdu vážný zájem tam vstoupit, tak jako já se chci podívat, takových bychom tady měli. Jo, takže si můžete prohlédnout jakoby dějiny kláštera, muzeum pod tím, všechno máme koukat, můžete si koupit knížky od kartuziánských autorů. Chartreuse, víte, co je chartreuse? To je likér, to je, víte, co je becherovka. Tak chartreuse je něco velmi podobného, jenom je to ještě sladší.
a výrazně silnější. Takže ho nedoporučuju, kdyby se náhodou si jako dali zelenou šatrésku, tak jako víc jak jednoho panáka a zapíjet vodou, jinak jako velmi rychle budete mít vize, ale nebudou to vize úplně duchovní. A sorry, někteří říkají, že to je tak tajný klášterní likér, bylinný, že jako kdo ví, jaké byliny vlastně tři tečky. Ale to už je takové jako, to už je folklor. Čili vidíme, že to jako existuje i dneska, samozřejmě v daleko menší míře, už to jako vůbec nemá tu společenskou funkci, kterou to mělo ve středověku. A jenom jakoby velmi sporně, nebo je možné diskutovat o tom, do jaké míry to prostě plní tu roli té kontrakultury, jakou to hrálo tehdy. Rozhodně idea byla taková. Jo, pokud svět je křesťanský formálně, ale dál se věnuje bohatství a prostě slávě a politice, tak my jsme ti, kteří to prostě budou dělat zvlášť. Zvlášť jinak, doopravdy a tak dále a tak dále. Začíná to teda celé v těch, jak říkám, pouštích, pustinách Egypta, Sýrie, potom Malé Asie. A přenáší se to do západní Evropy a pořád jsme ale ještě v době Říma. Jo? Pořád římská říše funguje. Mluvíme o prostě 4. 5. století. Čili jsme pořád v antice. A klíčová postava transferu mnišství na západ je tento muž. Tento. Čili svatý Martin. Kde je tady? Jste Martin? Ne. Jo. Je tady ještě Martin nějaký další, abychom ještě věděli? Martina nějaká? Není Martina. Jo. Čili všichni, kdo jsou tady Martin nebo Martina, tak by povinně měli číst tuhletu knihu, to znamená Život svatého Martina. To neříkám, protože bych z toho měl tantiemy, kniha je dávno rozprodaná, možná na nekvariátu ji někde objevíte, ale ze svatého Martina nám dneska pošlu vám zase knihu. Ze svatého Martina dneska v kulturních dějinách zůstala tato jedna jediná scéna, která se francouzsky nazývá Charité de Saint-Martin, čili prostě milosrdná láska svatého Martina, nebo Charita svatého Martina, což ta slavná scéna u brány Amianu, kde prostě potkal žebráka svlečeného, byla hrozná zima a nikdo mu nic nedal a Martin říká, to je teda pak jako ostuda a rozťal svůj plášť a půlku dal žebrákovi. A to je to, co potom jako žije ve folkloru a já nevím, v Německu se dělají lampionové průvody na svatého Martina a prostě spousta. A v Bratislavě se pečou martinské rohlíky. Mimochodem, proč v Bratislavě martinské rohlíky? A různé jiné martinské věci v Bratislavě, ha? Ha? Prosím? Taky tam byli, ano, ale ještě. Protože je tam bratislavský dom zasvěcen svatému Martinovi. A proč je zasvěcen svatému Martinovi? Protože svatý Martin se narodil, ne v Bratislavě, takže ta neexistovala, ale narodil se v Uhrách, ve městě, které se dnes jmenuje Sombatej, tehdy Sabária, teď mám bokne, jak se to jmenuje. Dnešní Sombatej zkrátka, kousek jakoby na jih od, jakoby už na maďarské straně. Čili to znamená, v té době pochopitelně nebyl ani Slovan, ani Maďar, protože tady nebyli tehdy ani Slovani, ani Maďaři. Jo, byl to prostě Říman z provincie Panonie. Ale tím, že se pak stal jako vlastně a jeho působení je ve Francii. Jo, čili v Galii tehdejší. Ale tím, jak se stal evropsky proslulým, tak potom samozřejmě Maďaři, respektive prostě obyvatele Uherského království, řekli, no, teď je vlastně náš, jo, tento velký evropský patron, tento prostě patron královské dynastie francouzské je původně náš, čili on byl vlastně Maďar. Jo, sice jsme to ještě nebyli, ale třeba už jsme to vlastně možná malinko byli, nebo Hunové tu byli před námi, to jsme byli my. Čili když přijde to bratislavského domu, tak tam je obrovská barokní socha svatého Martina na tom koni, pochopitelně s tím žebrákem.
a má na sobě uherský šlechtický kroj, má obrovský knír a čapku s pérem a ten plášť žebrákovi neroztíná samozřejmě římským mečem, ale uherskou šavlí. Jo? Čili je taková trošku ta inkulturace, prostě jako Martin je náš a tak dále. Disválně, když si zadáme místo apoftegmata tady Martin Donner, Bratislava, tak nám tady určitě vyjede obrázek. Tak, takhle to vypadá. Ne, to je jenom aukro. Ne, nechceme aukro. Jak to mám udělat? Jak to máme udělat? Obrázky. Takhle to vypadá. Takhle mohutně prostě vypadá svatej Martin v uherské podobě. Čili ale reálně jsme pořád ve starém Římě, se pořád ve 4. století. Jo? Svatý Martin je zhruba současníkem císaře Juliána a těch následujících císařů, čili on neví nic o tom, že by se římský svět měl rozpadat. Jo? O nějakém rozpadu budeme mluvit až příště, kdy se lépe mluví o rozpadu než těsně před Vánoci. Že? Čili on ještě neví nic o tom, že by věci měly být nějak jinak. On jenom jako ví, že prostě, a to je důležitý motiv, nechce sloužit jako voják. Takže ten životopis, který napsal Sulpicius Severus, a který znovu každý Martin by měl si přečíst, začíná tím, jak Martin řekne, stal jsem se křesťanem a tedy nemohu být vojákem. Zajímavý motiv, protože v té době se to bere tak, že voják je od toho, aby zabíjel. Křesťan by přece neměl zabíjet. To znamená, stanul se křesťanem, měl bych z toho vojska odejít. A teď oni říkají, ale nechoď, jako dobrý důstojník a tohle. On říká, ne, jako nebudu, skládám to. Já budu vojákem Kristovým. Čili prostě odchází, stane se mnichem, stane se biskupem, ale celá ta jeho vlastně životní dráha je formulována tím životopiscem jako Militia Christi. Jo? Militia Christi, to znamená vlastně bojovnictví Kristovo. Jo, tedy Militia Christi, Ježišmarja, to je fuj. Jo, tady takhle. Pozor na všechny věci, které se dneska tak jako jmenují. To budou nějaký jako, to budou těžký hnědáci. Jo, různě jak víte, jako Kristovo vojsko. Jak pryč od nich, jo, to budou jako opatrní na to. Ale je to ten starý, ten pojem je starý, už vlastně biblický, jo? Už to vlastně říká Pavel. A dobrý boj jsem bojoval a dostanu ten vítězný věnec. Jo? Čili je to vlastně jako biblické už. A mniši, mimo jiné teda svatý Martin, říkají, a to je to, co my tady provozujeme. Jo? To je ten boj duchovní, to znamená boj proti ďáblu, boj proti prostě tělesným pokušením, boj s hříchem. Tím vlastně prostě bojuje za Ježíše Krista. A furt ty démoni. Jo, furt samozřejmě prostě démon vidí, že jo, prostě, že já nevím, takhle. Stará otázka, že jo, prostě. Kde jsou démoni, pokud teď jako bereme jako hru, nebo hru prostě. Prostě teď chvilku si prostě pracujeme s vizí démonů, nebo s vizí prostě s konceptem démonů. Kde jsou démoni? Jako jsou v bordelu, co by tam dělali? Tam jim to patří. Jsou na rektorátě, co by tam dělali? Tam jim to patří. Jsou ve Vatikánu, proboha, co by tam dělali? Celé je to jejich. Jsou v Kremlu, jsou prostě, ne. Démoni jsou tam, kde se někdo snaží o reálné křesťanství. Praktické. Tam polezou samozřejmě čerti a budou se všemi způsoby snažit lidi od toho odvést. A způsoby, rozumí se, jako chytřejší, než jenom to, že prostě poustevníkovi přinesou kachnu a pak je další scéna, k tam přijde taková paní, taková širší a přinese mu buchtu a kakao. A potom se jako dívá v tom prostě modlitební knize a najednou tam má sprosté obrázky, které se ještě hýbají. Jo, takže jsi jako, jsou rafinovanější pokušení, než jsou prostě tato. Či je ta představa milice víry Ježíše Krista, Ježíš Maria. To starý, ale nebudu to zařešit.
Čili Martina, je to tak, že to je to, co tady člověk jako má dělat. A ty prostě proč to má dělat? Jednak proto, aby spasil svoji vlastní duši. A jednak potom je tam ještě jedna důležitá představa. To, že jasně, každý si jakoby za své spasení může sám, do jisté míry. Ano, jo. Ty seš kretén, přijdeš do pekla, dobře ti tak. Na druhou stranu, v krédu je věta, kterou jsme tady předtím jako zmiňovali, v krédu je věta a věřím ve společenství svatých. Což je přesně představit nějakou jako prostě barokní fresku, kde jsou zobrazeni svatá Terezie a svatý támhleten a svatá Torlenská, jo, jako nádhera litany omnium sanctorum. Co jsem se jich naspíval o Velikonocích u svatého Salvátora. Ale to není to, co je tím míněno. To communio sanctorum znamená, že my všichni jsme nějak spolu propojení, za sebe zodpovědní a že jo, ti prostě, co jsme tady, ti, co už jsou na druhé straně, a že člověk jako může svojí aktivitou duchovní, svojí dobročinnosti a tak dále, přispět někomu a pomoci mu prostě neviditelně v jeho duchovním boji. Jo, že takový jako prostě a jako banálně. A já si odepřu čokoládu, čímž vykoupím, dejme tomu, hříchy nějakého veřejného velkého hříšníka. Jistě, jako banální. Ale dost jako reálně se na to věří, že ti mniši, no David? A když se vlastně věřilo jako by v očisté, no. Je pravda, že když se lidé modlili za ty lidé očistí, že si jim zkracoval ten čas. Ano, to je potom to jako vrcholně středověká fáze, kdy jako vedle prostě to jako nebe a pekla se vlastně řekne se konec konců, málo kdo je tak dobrý nebo tak hnusný, aby šel neba nebo do pekla. Stejně většina lidí nějak skončí v takovém jako mezi, tak se vymyslí, jako formuluje to jako mezi. Biblicky se to strašně špatně dokládá. Jako to jako skoro nejde biblicky doložit. Ale je to velmi populární, že z očí se můžete dostat. Jo, teoreticky z pekla ne, ale z očí se můžete dostat, když vaši blízcí se za vás modlí, postí, dávají chudým atd. Tak vás můžou dostat z očistce. To jsou, já nevím, prostě barokní, jak se jmenuje ten barokní kazatel Ondřej František, kde Wald má tak jako vizi, jak někdo tluče na dveře a je to prostě umrlec a nejde ho sežrat, ale říká, já jsem tvoje zesnulá babička, já jsem v očistci, říká, babi, co chceš? Prostě, hele, potřebuju nechat odsloužit 30 mší a pak se ještě pomodlíš prostě 50krát růženec, dobře, to je dlouhý, stačí 20krát, a neumysl svatého otce a já mám šanci, že se jako dostanu dřív než 3000 let z očistce. Jako lehce to paroduju, ale jenom lehce. Jenom lehce. Jo, jako v té barokní zbožnosti jako často takhle a spousta kaťáků na to reálně věří. Reálně do dneška. A spousta flanďáků jim říká, že tomu jako mají věřit. Jo, reálně přesně tomu, a že si můžou fakt jako zkrátit tresty v očistci, když se pomodlí na prostě 150krát na úmysl svaté Vojtily, nebo někoho jiné. A to je to, čemu pak jako reformace řekne, a tohle to ne, jo, to už jsou jako, to je, že pak jako hnusný biznis s Pánem Bohem, jděte do prdele. Ale ta původní myšlenka je prostě v tom, že lidi jako prostě jsou duchovní, prostě můžete se modlit za někoho jiného. Což striktně reformačně nejde. Nebo jako za živého, jo, ale když jako mrtvej, smůla. Jo, teď už je to jako mezi ním a Pánem Bohem. Takže to mniští se potom bere jako taková jakoby duchovní banka. Jako máte prostě banku, kde se schraňují hmotné prostě zlaté rezervy. Tak máte ten klášter, kde se prostě schraňují ty modlitby a to, jak si kdo odepřel čokoládu a prostě všechny kontrola. Mohli si odepřít čokoládu tehdy? Nemohli, protože čokoláda nebyla. Přece si jako hrůzu římského světa. Neměli kafe a neměli čokoládu. A neměli kořálku. Jo, příšerný, jako opravdu to jako hrůza. No. Zpátky vážně, kolik je hodin? Jo, už jsem blíž ke konci.
Takže kláštery vlastně znamenají tohlensto. A svatý Martin je teda, nebo teda Martin Stůr, nebo Martinus, chceme-li, je ten, kdo to vlastně jako první přenáší na západ. Čili otec východního mnišství je svatý Antonín, otec západního mnišství je svatý Martin z Tour. A teď, když tohle to říkáme, jakoby jsme v tom pořád jakoby zapomínáme, že jsme v tom římském světě. A že když jsem řekl jméno jeho životopisce, ano, Sabária, jeho životopisce, kde to je? Ty to nemůžu najít. No, prostě Sulpicius Severus. Tak ten Sulpicius Severus, tohle je samozřejmě prostě sračka, jo, tohle nečtěte, to je taková jako zbožná kniha, to je úplně k ničemu. Je správné, to je jedno. O co jde? Ten životopisec, Sulpicius Severus, vědomně napodobuje římské historiky, římské biografy, konkrétně Salustia a jeho styl, jeho způsob vyprávění. To znamená, Martin je nový typ hrdiny, jehož příběh je ale vlastně vyprávěn způsobem a stylem, jakým se předtím psaly ty životopisy těch hrdinů světských. Tedy jakoby obsah je nový, jo? Ten typ jakoby toho hrdinství je jiný. Jo, že on prostě přesně provádí askezy, dělá zázraky, toto všechno je nové, ale staré v úzovkách je ten způsob, jakým se to píše. A že to působí, když by to někdo se pustil do čtení, jakoby strašně prostě, tak je to vědomá volba toho životopisu, říká, a já to napíšu jako lidovou četbu, aby tomu každý rozuměl. A zároveň velmi klasickou latinu ještě. Tak se mluví potom o jako středověké latině, jak je různě lokálně prostě pokroucená, jak se úplně prostě rozpadá. Tak toto je ještě prostě latina velmi slušného, prostě klasicky vzdělaného autora, který řekne, a já chci napsat životopis populárního světce a chci, aby tomu všichni rozuměli. Podle teda modelu Salustiova. Napsal, bylo to strašně úspěšné a třetí nápad na výlet. Dneska je to samý nápad na výlet. A tam jezdíte v zimě, tam je zima. To Grenoblu taky. Tour. Tour neboli to místo, kde svatý Martin působil. Je tam takhle. Bývala tam jedna z nejslavnějších bazilik celého křesťanského světa, protože to byla ústřední svatyně francouzského království. Jo. Tam a byla to jedna ze zastávek na cestě do Kompostely, čili ve vrcholném středověku každý, kdo šel do Kompostely, tou severní cestou, samozřejmě šli přes svatého Martina. Jo. Dneska už tam nestojí, protože to zbořili za francouzské revoluce a postavili tam, možná jsem minule říkal, že chrám Božího hrobu je nejošklivější kostel na světě, ale na tom trvám. Ale možná by mohl úspěšně soupeřit s tím, že druhý nejošklivější kostel na světě je Bazilika svatého Martina v Tour. Martin, dáme bazilík. Prosím vás, vypadá to takhle. Je to taková jako takovej podivnej neorománsko-neobyzantsko-historizující bobek. Uvnitř je to plné velmi ošklivých mozaik a je to prostě přesně ukazuje problém sakrální architektury druhé půlky 19. století. Ten jako velký rozvod církve a umění. Jak prostě celá staletí církev a umění, jak si, než by to vždycky bylo bez problému, ale prostě společně jako dokázali vytvářet úžasné věci, které člověk může mít rád, dokonce i když se nehlásí k žádné církvi. A tady vidíte ten úplně kompletní průser. Jo, jako tak uděláme to jako středověké. A vyleze vám taková jako, mohla by to být klidně nádraží, tabáková továrna, whatever. Jo, a jenom je to pak jako prostě jako nekonečně hnusné dosti nadávání na baziliku svatého Martina. Takže to nestojí za to. Ale zároveň stojí za to, si projít ten kraj. Proč? Protože zjistíte, že tam je
kousek dál vesnice, kde je strom svatého Martina a že když svatý Martin tudy kráčel, tak pod ním usnul a něco, nebo že ten strom vznikl z hole, kterou on tam prostě zapíchnul do země a suchá hůl vyrostla a tak dále. A studánka svatého Martina, ve které a šla kolem ženská a říkala, já mám problém s protivnou dcerou. On řekl, hele, tadyhle napíše se to studánky, naprskej na dceru a dcera už bude hodná. Vymýšlím samozřejmě, jo, vymýšlím si, jak si... Ale zase neliší se tak moc prostě od toho. Čili, co tím chci říct? Martin Stůr je pravděpodobně na západě jeden z prvních, který se pak jako z toho exkluzivního, prostě mnišského hrdiny světce stane tím populárním, o kterém se říká a tady všude byl, tak znamená Zimmermana, tady všude seděl, jo? Tady všude něco řekl, tady se vypráví tohle sto. A ještě Rablé, a tady jsme u Gargantui, ano, opět, čili připomínám, 10. ledna, chci vás všechny vidět v Božské lahvici na premiéře Gargantui, bude velký zpěv nebeských kakalérů a dalších zcela zásadních gargantuovských zpěvů. Pošlu Gargantui, ale chci ho vrátit potom. I ten Rablé v 16. století, protože on se tam kousek dál narodil vedle svatého Martina, tak i v tom Gargantuovi je několik příběhů o tom, kterak svatý Martin chodil po kraji a jak něco udělal a jak zápasil s nějakými démony. Čili ti vlastně mniši v té jakoby lidové fantazii nebo lidové slash církevní fantazii dostávají další roli, oni se stávají lokálními hrdiny. Čili začínají plnit přesně tu roli, kterou předtím plnili ti místní heroové. To, že prostě na Itace měli místního heroa Odysea a vyprávěli a tady bylo tohle a tady bylo tohle. A že celá antika je prostě posetá těmi místy. Tady chodil někdo náš, o kom se vypráví tento mýtus. A křesťanství jakože jasně monoteistické, ale jednou říkala kolega z nich Kratochvíl, no, oni pořád ještě někteří si myslí, že křesťanství je monoteismus. Mají tím, říká se takovým tím jako typickým kratochvílovským pošklepkem, mají tím na mysli co? To, že z těch mníchů a poustevníků se pak stávají ti svědci uctívaní, kteří potom na těch jednotlivých místech začínají být konec konců uctíváni víc než samotný pán Bůh, nebo prostě na rovině, jak už to formulujeme, prostě vedle samotného Pána Boha. A že to křesťanství se začíná měnit v nenutně politeismus, ale to, co nazýváme henoteismus. Čili budiš ano, máme nějakého jako jednoho Boha úplně v centru a pak je spousta těch malých bůžků lokálních. Akorát jim neříkáme bohové, že to ne, protože Bůh je jeden, ale zároveň modlíme se ke svatému Martinovi, prosíme ho o přímluvu a přesně, když nám dcera zlobí nebo prostě něco, tak jasně, pán Bůh je daleko, ale svatý Martin, ten je hned tady vedle. Čili paradox, a tím dneska skončíme možná, to, co začínalo jako ta totální kontrakultura, skončila jedna z vývojových větví, prostě ten vývoj vedl mimo jiné k tomu, že se křesťanství naopak stává to jako totálně mainstreamovou kulturou, která je vlastně jakoby integruje prostě prvky starého lokálního pohanství, stručně řečeno. Čili formálně pohanství je zcela poraženo. Jo, od jisté doby už nikdo nesmí být formálně pohanem. Přišel by pan farář, dělal by ty. Ale můžete uctívat svatého místního, do kterého se často prostě transformuje nějaká postava prostě pohanského božstva nebo místního heroa, která tam žila předtím. A je to v pořádku, pokud pan místní, pan farář a biskup řekne ano, jako... A pozor, a to ještě u svatého Martina je to dost dobrý, protože je doložený, že to je jako reálná postava, velmi podrobně doložená, ten životopis píše Sulpicius ještě za jeho života. Martin je ještě naživu. A on už ví, že prostě je to slavná figura,
Takže to je ještě dobrý v tom, že říkám, ho jakoby máme zachycena přímo v tom jako živém, ale v konfliktech se současnou společností. A pak se začnou vyprávět příběhy o svatých, kteří vůbec nikdy nežili. A v tom okamžiku, ale už jsem tak jako plnýma nohama ve středověku. Tak. Zbyla nám dokonce i chvilka času na dotazy, čili kdokoliv. Helena? Mm-hmm. A to jsou ti poustevníci v určitém slova smyslu. Či cenobiti jsou ti pohromadě a ti poustevníci mají například vlastně takzvanou řehuli svatého Augustína, která reálně není od Augustína, ale odvolávají se jakoby na ten Egypt původní, takhle. A pořád to existuje, ale reálně už to moc poustevníci nejsou. Jediní reální poustevníci jsou ti kartuziáni, kromě těch, co se jako vidět, neorganizovaných. Jo? Jak jsem říkal, jak jsem znal několik případů, je možné po světě spoustu lidí, co jako žijou poustevnicky, říkají, a já teď budu tady žít život, jako žil svatý Pavel z Tcheb nebo někdo. Ale v tom církevním prostředí už je to vždycky jakoby organizováno. A naopak na to poustevnictví se 19. století velmi došláplo, mělo církev 19. století, protože měli pocit, že to je moc individualistický. Že to potřebují co? Kontrolovat. Ja. Tak. No, Martin? Tím, že jste říkal, že do svědců se dávaly prvky o vlastnosti osobních, anebo přímo nějaké reference na božstva nebo osobnosti mm-hmm. z pohanské mytologii, tak mě zajímá, jestli u svatého Martina, jestli tam do toho zapracovali ještě něco málo od boha Marze, který vlastně přímo ano. Ano, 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 ano. Výborně, děkuji. Kdo neslyšel kolegu, do jaké míry v Martinovi je Mars, jo, protože že je to prostě zcela pohanské jméno. Martin je ten, který náleží bohu Martovi. Na což vždycky říkám, ano, a proto my Martinové jsme jako bojovní, protože my jsme ti prostě Martovi muži. V nás je prostě to jako to militární, kde si v hlubině prostě skryté. Čili v životopise Martinově ano, ale jakoby v tom obráceném, že se pracuje furt s tím vojenským. On říká, je to voják, ale to vojenství provádí nějak jinak. A jinak samozřejmě problém s Martem je v tom, že kolem Marta není moc mýtů. Kromě toho, jak teď mě napadá žádné slušné sloveso. Zmrvmocnil manželku Hefajistovu. Tak to je jako nejvýraznější mýtus kolem Marta. Prostě svedl mu manželku, nebo ona ho svedla. A Hefajistos, protože to věděl, tak na ní nastražil síť. A v okamžiku, kdy Mars ležel na Venuši, zaklápla se síť a oni nemohli ven a celý Olymp se na ně díval. Nicméně podle další verze, Ovidius to má prostě další. A nicméně v další verzi toho případu si říká, ano, celý Olymp se na ní díval, jak tam prostě jako leží beze všeho. Ale oni říkali, jo, tak se podívejte. Tak se na nás podívejte, kdo z vás to má? Kdo z vás by nechtěl tu Venuši, případně toho Marta? Ha, celý Olympe, dívejte se. Či tento rozkošný, nemravný příběh ze staré mytologie není samozřejmě do života svatého Martina transformován. Ale ta milícia, jo, to je vysloveně to martovské. Tak. Takže děkuju za výborné dotazy. Příště teda naposledy. Dobře, a příště budeme opravdu mluvit o tom, jak ten Řím skutečně končí. Jo, bude konec roku. David, ještě. Je v lednu, samozřejmě přednáška, ale v lednu mám ještě připraveno, takhle. V lednu mám připraveno povídání o tom, co se stalo, když to skončilo. Jo, čili příště o tom, jak to skončilo a jestli... A v lednu teda potom, jako co bylo potom. Znáte, že prostě co to je, píseň klokočí, o tom, co bude potom, jak je to dál? Až budu sám, čili až budu poustevník. Přátelé, děkuji za pozornost, mějte se dobře.